Čus všichni, vítejte u dalšího dílu Alzatechu. Dneska se spolu podíváme na Glorious Model O, myš pro Glorious PC Master Race. Tak jo, ještě než se podíváme na samotnou myš, tak bych rád řekl, že doteďka jsem hrál s myší G502 od Logitechu. Měl jsem úplně původní verzi, nedávno jsem si koupil G502 s Hero senzorem, s RGB podsvícením, se všem všudy. Je to myška, kterou zbožňuju. Je to robustní, těžká myš, já ji mám navíc osazenou všemi těmi závažíčky, co dostanete v balení, takže je opravdu, ale opravdu těžká. No a proti tomu tady Glorious Model O váží 67 gramů. Což není nejmíň na světě, podotýkám, upřímně netuším, která je nejlehčí, já vím, že tahle to není, ale je to masivní skok z těch mých nějakých 150 gramů, nebo kolik ta 502 s plnou náloží váží. No a já bych vám rád dneska řekl, proč jsem si ji tak moc zamiloval. Ve studiu jsme se rozdělili na dva tábory. Tomáš s Radovanem tuhle myš nesnášej, ani na ní pořádně nešáhli, prostě se jim nelíbí a to z jednoho důvodu má hromadu dírek. Abyste udělali takhle lehkou myš, tak musíte ušetřit každý gram, což je tady na první pohled poznat. Skrz tu myš vidíte, skrz na skrz. Já když v noci hraju nebo v noci pracuju, tak vlastně skrz ty boční dírky bylo vidět na stěně nějaký ty světýlka, to RGBčko. Každopádně jim se prostě nelíbila, má takový dírky ve tvaru hexagonu, spíš takových včelých pláství. Mně se to moc líbilo, asi pro lidi, co mají, jak se tomu říká, nějaká tyreofobie nebo něco podobného, takový ten chorobný strach, kdy máte hromadu dírek vedle sebe, tak pro ty to asi úplně nebude. Každopádně mně se ten design moc líbí, myška se mi celá líbí, líbí se mi, jak je vyřešený podsvícení, kde všude je, líbí se mi, že vidíte dovnitř, líbí se mi, jak moc lehká je, ale ten začátek nebyl úplně takhle pozitivní. Když to řeknu jednoduše a teďka budu znít jako hrozný nerd, tak pokud fanoušci Naruta budou vědět, budete nosit nějaký závaží nebo budete manipulovat s něčím těžším nějakou dobu a pak si najednou vezmete něco takhle lehkého, tak je to dost osvobozující. Je to až nezvyk a právě v Narutově epizoda, kdy jeden z těch ninjů si sundal závaží a pak byl neskutečně rychlej, takže to byl můj pocit při hraní s touhletou myší. První týden se mi to úplně tolik nelíbilo, protože jsem byl zvyklý spíš s tou myší hejbat málo a mít vyšší DPIčka. Tady si můžu dovolit z těch původních 3,5-2400 jít na 1200 a s tou myší víc hejbat. Připadá mi, že jsem rychlejší, že dokážu víc následovat pohyb třeba nepřítele. Hrajeme tady hromadně ve velkém Call of Duty poslední a myslím si, že tahle ta myš mi dala mnohem větší volnost, co se týče toho pohybu, že už se nebojím tolik hejbat s tou rukou po té podložce. Není to už tak klidný jako předtím, ale mám takovou větší jistotu toho, že cíl prostě zasáhnu. Takže ano, na začátku to byl opravdu nezvyk. Upřímně si ani nemyslím, že tahle myš je pro každýho. Rozhodně pokud uvažujete nad koupy takovýhle myšky, tak je nutný podle mě si najít nějakýho kámoše nebo se s někým domluvit a vyzkoušet si. Nevím, 100% jste vystavená na showroomu, mám pocit, že ne, bohužel. Pokud ano, tak pecka, tak si ji vyzkoušejte. Každopádně mě fakt trvalo týden, než jsem si na to zvykl. Petr tady ve studiu říkal, že to až divně lehký, ale nevadilo mu to, odehrál pár zápasů a Radovan s Tomášem na to odmítli sáhnout. Nevím, jestli mají fobii z těch dír po té myši, nebo se jim zkrátka jednoduše nelíbí, ale prostě to odmítali vzít do ruky. Jinak po technické stránce je to myška čistě pravoruká, je opravdu lehká, jak jsem říkal, 67 gramů. Máte tady dvě boční tlačítka na dopředu a dozadu. To můžete používat třeba v prohlížeči nebo ve složkách. Potom tlačítko DPI, kolečko, klasický pravý a levý tlačítko myši. A to je asi úplně všechno. Jinak na pravé a levé straně plus kolečko máte RGB podsvícení. Existuje na to nějaký software, kterým si to podsvícení můžete měnit a můžete si měnit hromadu dalších věcí. Já jsem se do něj podíval tak namátkou, vyhovovalo mi, jak je ta myš nastavená v základu. Co se Radovanovi dál nelíbilo, a já nevím, jestli s ním souhlasit nebo ne, mě to asi upřímně nevadí, je opletení toho kabelu, který působí jako zvadlá tkanička. Když to opět srovnám s Logitechem, tak oni používají opravdu takovýto utažený opletení toho kabelu, který mě třeba u té původní 502 potom v nějakým uším spoji vyskočil kabel. Tak napevno to bylo opletený. Jinak je tu optický snímač, odezva 1 milisekunda a maximální DPIčko je 12 000, takže až. Takže jak to shrnout?
Nemyslím si, že to je myš, do které byste se zamilovali na první pohled ani na první dotek. Vyžaduje hodně adaptace a času, protože vlastně žádná myš, kterou jsem doteďka v ruce měl, nebyla ani kousíček od toho, aby měla váhu, hmotnost podobnou, jako je tato myš. Rozhodně si myslím, že to pár hodin zabere, ale potom, co si zvyknete, tak si myslím, že to je naprosto senzační myš pro kompetitivní hraní. Já se dokážu za tím cílem otočit okamžitě, dokážu následovat výsto myší kmitám. Myslím si, že možná zatím je i tenhle ten 280 Hz monitor, na který se můžete taky těšit, ale velkou část přisuzuju tady Glorious Model O. Ale nic není perfektní, ani tato myš. Mám tady jednu jedinou výtku a to je kolečko. Ne, že by bylo špatný, ale Logitech mi k srdci přirostlo tím, že má kolečko přepínatelný na volnoběh. Což tady není, ale za mě to není tak markantní mínus, aby to změnilo můj názor. Takže pokud scháníte myš na kompetitivní hraní, tak já můžu Glorious Model O jedině doporučit a můžu tuto myš jedině doporučit, protože si ji chci sám koupit. To je pro dnešek vše, nezapomeňte nás odebírat, sdílet, lajkovat, jako obvykle. Mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Zatím, čau.